Krásný den, vítejte na profilu Vědomá budoucnost. Děkuji za vaši dosavadní přízeň, za sledování videí a vaše komentáře. Máme tady měsíc březen a já se podívám do karet, co je tady pro vás nachystáno. Máme tu znamení raka, výklad je kolektivní, takže nemusí rezonovat s každým, ale určitě tady zazní nějaká důležitá informace právě pro vás. Tak pojďme se na to podívat, co důležitého tady má zaznít pro znamení raka na měsíc březen. Tak, milí radci, pojďme se podívat do karet na zprávu pro vás. Tak. Myslím si, že v měsíci březnu budete řešit nějaké zdravotní záležitosti, ano. Můžou se tady projevit nějaké komplikace a nepříjemnosti. Já to mám tak jakoby propojené s tím zažíváním, takže pozor na ten žaludek, na to trávení, na to, co jíte. To bude jakoby dost důležité. Někteří z vás tady mohou být hodně ve stresu z nějaké záležitosti, která se týká třeba i někoho z rodiny. Jo? To zdraví, může to být o vás, ale může se to týkat i někoho z rodinných příslušníků, z rodičů, sourozenců a podobně. Jo? Takže tady bude potřeba navštívit lékaře, pokud se vy nebo někdo z rodiny nebudete cítit úplně fit, raději tedy vyhledejte lékaře. To tady je silně jakoby v kartách vnímám. Jo? Hodně to bude takový měsíc, kdy budete komunikovat. Jo? Tady je důležité prostě mluvit o věcech, říkat věci tak, jak jsou, nebát se říct si to na rovinu, i když druhá strana může mít jiný názor. Jo, budete taky třeba pracovat na svém osobním rozvoji, na nějakých dlouhodobých plánech a podobně. Záležitosti týkající se rodiny právě jsou tady velmi jakoby silně zastoupeny v těch kartách. Tak, to zdravíčko, ale i pracovní záležitosti, jo, ty dlouhodobé plány a cíle, jo, podívat se na to z dlouhodobého hlediska, nejenom to, co se týká tohohle měsíce, ale kam vás to vede do budoucna, jo, jestli budete pokračovat v té dosavadní činnosti, zda zůstáváte, nebo třeba se chcete dostat někam jinam a představujete se ten váš život trošku jinak, ano. Může tady být určitá připoutanost nebo stagnace v nějaké záležitosti, že ta rodina vás potřebuje, jo, potřebuje, abyste tady pro ně byli. Jo, taky pocit jistoty, jo, toho, že je na vás spolehnutí, že tady jste prostě, že se o vás mohou opřít, ano. Podíváme se ještě, co dalšího tady má zaznít pro vás. Pocit stability, ano, to je pro vás jakoby důležité, mít nějaké dlouhodobější jistoty v životě. Může to být spojeno i s prací, kdy vy tady vlastně pro některé z vás může být situace, kdy hledáte vhodnou práci nebo zaměstnání. Můžete tady během měsíce března chodit na různé pohovory. Pro někoho už to může být jakoby takové únavné, že třeba se mu nějaký čas nedaří najít vhodné zaměstnání nebo není úspěšný na těch pohovorech, ano. Takže pojďme se ještě podívat, co tady má dále zaznít. By se to týkalo té pracovní záležitosti a samozřejmě jsou s tím spojené i finanční záležitosti, jo? Že tady máte třeba nějakou práci, nebo máte představu o tom, kolik byste si chtěli, anebo kolik byste si potřebovali třeba vydělat a řešíte právě tyhle záležitosti, že hledáte takovou práci, kde by ta odměna za tu práci byla adekvátní pro vás. Jo? Mohou se vyskytnout i nějaké komplikace týkající se finančních záležitostí, ano,
A kdo třeba z vás by byl během měsíce března nemocný nebo se staral o blízkou osobu a podobně, tak samozřejmě ten výdělek by nebyl takový, v takové výši, jak byste potřebovali a takhle. Potom tady vnímám, že situace ohledně financí by mohla být komplikovaná, co se týče třeba i rodinných záležitostí a finančních záležitostí v rodině. Jo, že těch financí třeba není dostatek, nebo vám někdo třeba z rodiny dluží peníze a je těžké jakoby ty peníze získat zpět a mohou tady být neustále starosti a stres ohledně finančních záležitostí. Ano, a pokud se řeší jakoby ztráta práce nebo i to, že si hledáte práci a nedaří se najít vhodné zaměstnání, tak samozřejmě to má všechno vliv na tu vaši finanční situaci a i na tu psychickou stabilitu, kdy vy vlastně tady jste ve stresu z toho, že se vám třeba nemusí dařit najít tu práci, kterou byste chtěli, nebo tak dobře finančně ohodnocenou a nakonec třeba vezmete za vděk něčím, kde si sice tolik nevyděláte, ale kde ta práce je nějakým způsobem jakoby stabilní a víte, že v té práci že z dlouhodobého hlediska tu práci můžete vykonávat. Mám tady z toho takový pocit, že vezmete za vděk něčím, co je třeba, co třeba není tak dobře placené, jak jste si představovali, ale budete rádi za to, že tu práci máte. Jo, zase není to zpráva pro každého, jenom pro toho, kdo řeší tyhle záležitosti. Důležité téma zdraví, finance, samozřejmě ta pracovní oblast. Je to všechno tady v těch kartách propojeno, takže je to taková jakoby kolektivní záležitost. A vnímám, že tohle jsou taková jakoby nejdůležitější témata, která nám tady v kartách byly odkryty a na tohle se budete v měsíci březnu zaměřovat. Takže doufám, že se vám podaří najít to, co hledáte. Děkuji moc za sledování videa, ať se vám daří a jako poděkování můžete zanechat like. Mějte se dobře.